Postele, vole. Práci, vole. Hovada. No jo, vole, ale... Nějak. No mám moc čistý, ale nedá se na něm jet, vole. Tržený nebo co? No, vole. To jsi to otočil, jo? Děláš to dělne. To má takovou sílu, tak to jsi zabral tak, jo. Když to fakt na tom... Ale nevím, kdo se s tím hrál, vole, zase. To si nemohl nikdy hrát, ty vole. To je smíš takhle za to brát, ty vole. To se dá jezdit úplně normálně, vole. No, ale to je samotný krávo, vole. Jo, vydám video. To má Pavel na videu. Ale... My jsme si mohli udělat čipu. Hoďíš rudo, vole, ale Karla jsem tady udělal takových mečů, tak na to naskoče jedeme, ne? Si srovnejte to, vole. To na mašku, vole, kreté. Já vím, možná, kdo to byl.